Ahoj. Ahoj. Díky, že jste tady, já jsem Zuzka. Smačka? Vidíte mě takhle dobře? Moc ne. Otočit a blíž puse. A takhle mě slyšíte líp? Jo. Ještě blíž puse? Takhle mě slyšíte dobře? Jo. Super, tak jo. Tak ahoj, já jsem Zuzka, jsem tady za občanské sdružení Mladí zelení. A první a nejdůležitější věc, co vám chci říct, je díky, že jste tady. Sešlo se nás tu poměrně dost, byť možná ne tolik jako na té druhé demonstraci, ale o to důležitější je, že tady dneska jsme, že jsme vidět a doufám, že budeme potom i pořádně slyšet. Organizátoři téhle demonstrace mě požádali, abych ji nějak uvedla a abych se s vámi podělila o své zkušenosti s uprchlíky na Balkáně. Já myslím, že je poměrně těžké říct si cokoliv, co by platilo obecně o všech uprchlících, protože jsou to zkrátka lidé a jsou tak různorodí, jako jsme různorodí my. Jedna věc, kterou jsem si ale jistá, kterou lze obecně říct, je, že uprchlíci nejsou problém. Fašisti jsou problém! Uprchlíci jsou lidé, kteří mají sny, naděje a plány jako my. Často ale jsou nuceni tyhle své sny, naděje a plány zahodit a ze dne na den opustit své domovy. Opouští je z důvodu války, opouští je proto, že třeba nemohou žít tak svobodně, jak by žít chtěli. Opouští je kvůli chudobě, která je zapříčiněná globální migrací. Opouští je, protože díky globální migraci nemohou zabezpečit své rodiny. A to určitě platí o všech uprchlících je, to jsou lidé, kteří právě